Hezký den, je pro vás připravený další díl Pardubického zpravodaje. Pojďte se na něho podívat. Už za týden, tedy v pondělí 20. března, dojde ke zrušení autobusové zastávky hlavní nádraží Albert Hypermarket. Zastávka se ruší z důvodu postupu stavebních prací na multimodálním uzlu před nádraží. Cestující tak musí do výstavby nového terminálu používat nejbližší zastávky. Náhradní zastávku dopravní podnik nezřídí. O víkendu před tím 20. březnem dojde k vyfrézování té křižovatky s kapitána Bartoše. To se bude všechno provádět v nočních hodinách a od toho 20. tedy tato zastávka nebude k dispozici a cestující si bohužel budou muset najít cestu z nejbližších zastávek, ať je to autobusové nádraží nebo ta náhradní zastávka hlavní nádraží. Samozřejmě zastávka u Lihovaru za den odbaví řádově 500 spojů městské hromadné dopravy, takže to bude trošku komplikace, hlavně pro cestující, ale pevně věřím, že se blíží termín otevření terminálu a všechno bude významně jednodušší. Do Pardubic nově lítá linka z Ruska, a to každou neděli. Prvním letem z Petrohradu přiletělo na východ Čech 189 cestujících. Pokud bude mezi lidmi zájem, počet letů se zvýší. Nová letecká linka funguje od 1. březnového víkendu. Východní Čechy tak mají opět přímé spojení do ruského Petrohradu. Letadla z Moskvy a Petrohradu v Pardubicích přistávala do roku 2015. Pak provozující společnost zbankrotovala. Letiště chce návratem linek získat nové cestující. Do budoucna je v plánu i více letů. Tato nová linka je velkým úspěchem naší společnosti, protože se nám podařilo dohodnout s velice renomovaným ruským leteckým dopravcem Rasia přepravu mezi Petěrburgem a Pardubicemi. Zatím je to jedna linka týdně, je to vždycky v neděli. Já pevně věřím, že tak, jak se bude srovnávat ekonomická situace v Rusku, tak ten počet cestujících bude narůstat. Nový dopravce Rasia přesunul let z Prahy do Pardubic. Spolupráci s pardubickým letištěm oznámila také nízkonákladová společnost Ryanair. Ta by měla létat od podzimu třikrát týdně do Londýna. Je pro nás jejich zájem létat sem do Pardubic naprosto prioritní a významný a má vlastně přínos i pro celý region. Druhou věcí je, že se musí uzavřít spolupráce s touto společností a na to, aby se uzavřela spolupráce, se musí dohodnout akcionáři, jakým způsobem tuto spolupráci nastavíme. Na pardubickém letišti pokračuje také stavba nového terminálu. Aktuálně se pracuje na nové příjezdové silnici, kde už jsou hotové protihlukové stěny. My jsme zahájili montáž ocelové nosné konstrukce a zároveň jste mohli vidět, že probíhají práce na příjezdové komunikaci, kde už jsou hotové protihlukové stěny a teď tam probíhají teda zemní práce. Nový terminál zatím roste podle plánu. Hotovo má být koncem letošního roku. Zima je téměř pryč a města začínají uklízet ulice. Podobně jsou na tom Pardubice. S jarním úklidem začaly v pondělí. Lidé by si měli všímat dopravního značení a přeparkovat svá auta. Zájemci se mohou také přihlásit na webu čištěniulic.cz a informace o plánovaném úklidu jim přijde do mailu nebo jako SMSka. Informační cedule v ulicích města vždy týden dopředu informují o plánovaném čištění. Řidiči by měli zákaz v dané ulici a daný čas respektovat, jinak můžou dostat i pokutu. Začali jsme v podstatě včera, to znamená, že jedeme uklízíme podle plánu čištění, který máme každý rok stanovený a projednaný s magistrátem města. Uklízíme samozřejmě zbytky po zimní údržbě, uklízíme prach, uklízíme veškeré nečistoty zhruba za tu sezónu. Jich uklidíme zhruba 20 tun. Pokud se stane, že auto tam z nějakého důvodu prostě zůstane zaparkované a brání nám v průjezdu té čistící techniky, tak potom nezbývá, než my v podstatě při tom úklidu máme i přítomnou městskou policii, no a tam potom ten řidič, který to z nějakého důvodu, jak říkám, neodstraní to auto nebo neodveze, lépe řečeno, tak je to o tom, že se vystavuje pokutě, která může být od té městské policie udělena v rozpětí 500 až 2000 korun. Co je od loňského roku jaksi novinka, tak je, že auta, která zůstávají v ulici, tak neodvážíme nikam jinam, ale v podstatě je předáváme jenom na druhou stranu ulice do nějaké té dohledné nebo dohledové vzdálenosti.
Už je to jisté, Pardubice získají dotaci na nový 25-metrový plavecký bazén. Ministerstvo školství odsouhlasilo 20-milionovou podporu. Dotace, kterou město od ministerstva získalo, pokryje skoro polovinu nákladů na stavbu. Nový bazén, který bude přístavbou akvacentra, vyjde celkem na 50 milionů korun. O víkendu začala u Parama demolice starého mostu. Zatím vše proběhlo bez komplikací. Ředitelství silnic a dálnic má největší bourací práce naplánované na čtvrtek. V noci se bude muset na pár hodin také zastavit provoz na železnici. Vlaky nahradí autobusy. Východočeské divadlo Pardubice uvede ve středu 15. března naposledy představení Kdo se bojí Virginie Woolfové. Slavná hra amerického dramatika Edwarda Albeeho měla v Pardubicích premiéru 11. dubna 2015. Uskutečnilo se celkem 34 repríz. Derniéra se odehraje opět v prostoru Malé scény ve dvoře. V inscenaci zazářila hlavně Jindra Janoušková, která byla za roli Marty navržena do užší nominace na cenu Thálie 2015. V Pardubicích se letos začne stavět nový depozitář pro Východočeské muzeum. Nová budova vyroste do roku 2019 v Ohrazenicích. Díky výstavbě se uvolní prostory na zámku. Některé se tak zpřístupní veřejnosti. Muzeum má v tuto chvíli více než 700 tisíc sbírkových předmětů. Více jak třetina z nich má najít místo v novém moderním depozitáři v Ohrazenicích. Pardubický zámek tím získá volné prostory a může dál rozvíjet turistický potenciál. Vzniknout mají nové konzervátorské dílny a také nový návštěvnický okruh. Dojde k uvolnění prostor v pozdněgotických sklepích pod budovou ČP2, to je na velkém nádvoří, vlastně pod jednou z těch hospodářských budov, kde vznikne Pernštejnská zbrojnice. Dojde k uvolnění některých prostor, které nebudou součástí toho okruhu, ale postupně je budeme zpřístupňovat. Po Pernštejnech na Pardubickém zámku nezbylo z mobiliáře prakticky nic, vyjma pár drobných archeologických nálezů a pernštejnské truhly. A naším cílem je vlastně v některých těch částech Pardubického zámku prezentovat zámek jako sídlo významného šlechtického rodu. Takže to je vlastně ten navazující projekt, o kterém jsem také hovořil, a detaily ty vám představíme zhruba tak do 3-4 měsíců. A to už byla poslední informace z Pardubického zpravodaje. Mějte se hezky a budu se těšit opět na viděnou.